Jana, Fian, the Jesse, to už tam díla měla být. Jsi tady krásná, a jsi ten les, mám úplně debla. Ano, a já, když tam zpívám debla, tak si pak pletu ty ostatní slova. No, musíš to dát debla. Ještě jo. To musíme teď dát všechno dohromady, víš? Já si to vždycky s tou udělám složité ten život. My to musíme dát dohromady, je nás tady moc. A jestli vás to nebaví, tak běžte pryč, protože rušíte strašně. Strašně vás moc prosíme všechny. Toto, jak jdeš tam dolů, tak se mi to nelíbí. Je kvár a veldivé. Hojdyrim omelite labo pre ače Odel tud vičin el Kepes de te sovel Ima Počasie, krásny a príjemný dobrý večer. Počasie nás bude sprevádzať Martinka. Na východe Slovenska bude prevažne poblačno, až oblačno výške 1500 metrov bude len slabo pršať. Na strednom a západnom Slovensku teplota vystúpi na príjemných 16 až 25 stupňov. Rizikový stupeň číslo 3, čo je slabá až mierna záťaž. Odo mňa je to všetko, vám prajem pekný večer z Martinka. Abyste si to užili. Haló. Micho, užijte si to. Je to váš vrchol celého tábora. Takže je to vaše oslava. Buďte tam všichni spolu od začátku do konce, protože od zítřka už po vás nebudeme chtít takové věci, co jsme chtěli, takže teď chceme, abyste se ještě pořád soustředili a abyste si to celé užili a abyste nezapomněli na to, že reprezentujete nejenom sami sebe, nereprezentuje jenom tuto skupinu, nejenom tábor, ale prostě inspirujete další mladé romské talenty a tak dále, že prostě jsou dobří Romové, že nejsou jenom špatní Romové, o tom jde. Že musíte ukázat to nejlepší, co máte v sobě a vy máte toho strašně moc ještě naskládaného, tak tam vybalte dneska. Hej Romale, som nekečo, kaj nevies povistečo. Shalom, shalom, ay na na na, shalom, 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 shalom
to myslím, že ta černá hvězda jsou cigáni nebo Svojanov. Komí z nás jeden. Co chtěl říct? Jenom jeden? Co? Jenom jeden z vás? Ne, všichni. Jako jeden tak, jako všichni z nás jsou černá hvězda. Jo, jde vlá, kam v tu. Každý by tedy chtěl najít svou černou hvězdu, protože všichni tady stojí za svým snem, všichni chcou vědět prostě, jaký to je, kdyby si splnili svůj sen. A myslím, že každému tady, kdo je tady, nebude dlouho trvat, než tu černou hvězdu najde, protože každý, kdo tady je, tak má nějaký talent. Party pen.